Zdravím, vítejte v mém další tutoriálu a dneska to bude tutoriál teda z Photoshopu a budu dělat už jak má YouTube nový design, vlastně vypadá to takhle najdu na kanál, vypadá to vlastně takhle, takovýhle kanál, to už asi ale všichni víte a dneska teda budu dělat takovýhle banner pro jednoho zákazníka, nebo jak to mám říct, který si dá taky na 2.5, no, který si u mě, nebo který chtěl ode mě teda pozadí, tak mu to jdu udělat a rovnou vám ukážu, jak se třeba takový pozadí dělá. Takže vlastně otevřeme si ten soubor, nebo text, který máme v té Cinemě. A ten mám tady. Čekáme, jestli něco zase naběhne, tak. A takhle si to dáme třeba takhle nějak sem. Jak vidíte, tady mám takovouhle šablonu, která tady to je vlastně vidět, jakože to je vidět úplně na všech zařízeních. Tady tablet, tady je na plocha. To teda mělo být a tady televize, to fialový. Asi tak, nějak. Takže já to vlastně budu dělat asi takhle do toho zeleného, protože to ten zbytek nechám černý. Protože jakože většina lidí se na to nekouká přes televizi. A když už jo, tak byl umítěný pozadí, no. Tak. Ještě si otevřeme teda ty pomocný graphic packy, to je tady, ne, tady to mám. Mám se, ale se než to najdu. Ježišmarja. Tak. A mám to tady. A ještě jeden mám. Čekáme, než tady to přečtete formát a ježišmarja, to nabíhá dlouho. Tak a otevřeme si ten druhý a to máme teda v té první složce. Tady a tady. Takže to počkáme, až to přečte. Omlouvám se za zdržování, že jsem to neměl načetlý, ale bohužel už se tak stalo, takže nebudu to dělat celý od začátku. Takže si počkáte. Tak, naběhlo to. Tady to vlastně můžu zrušit a tady to taky můžu zrušit. Tak. Takže mám takhle text a chtěl bych třeba udělat, že bych takhle na těch okrajích měl takhle tady ty optical flary. Takže si vlastně udělám takhle, přesunu se to dole na to je jednoduchý. Takhle, takže třeba nějak tak sem plus minus a já si to takhle to jsem nechtěl. Tak a já si takhle jakoby s násobem, aby to nebylo tak slabý. Teďka se to takhle přestanu zase dolů. A zase, aby to bylo na taknutý. Tak asi. A zase. Takhle asi. A takže to by mělo být takhle ty fléry a teďka tam můžeme dát. Co bychom tam mohli dát? Tady jsou taky takový, takže tady si dáme třeba tady efekty, tady je nějaký kouř, tak tam dám třeba ježišmarja. Tak, už mi to naběhlo, takže tady máme takový kouř. Přesuneme to tam. No takhle není moc vidět, ale na konci to potom udělá takový hezký efekt. Třeba takhle. Takhle můžeme zmenšit. Takhle na to naházíme.
Co tam teďka dáme dalšího, tak třeba teďka, jak jsem tam viděl, tam byl ten jakoby tady ten déšť, tak se tam dáme taky, ono to vypadá docela hezky. Nějak takhle. Asi takhle a tady si to gumuju, protože by to nebylo, by to nemělo, by to nebylo překrytý s tím druhým. Takhle. A tady si to ještě gumuju. Ale když to asi nemusíme tolik. Ale tak je. Tak. Tak dáme tam třeba ještě. Tady bylo. Co tam bylo? Jo, tady to je taky. To tady prostě dáváte to, co se vám líbí. A nakonec se vám něco zvykne. On to není tak těžký. Ale nakonec to vypadá fakt hezky teda. Vlastně se to teda líbí. Tak a teďka tady máme. Tady dáme třeba, nebo tady máme nějaký vesmír, tak bychom tam mohli prdnout nějaký vesmír. Ještě zrovna ne. Taky ne. Tady to. Tak, dáme to takhle, teda zase přes to. A tady to si dám, ale... Tady to si dáme... Za ten text, aby to nebylo tak... tak hrubý. A dáme to tady to takhle společně. Tak... Nějak, aby to nebylo úplně... Asi takhle. A teďka ten text vlastně já tam dám ještě stín. Tady drop shadow a dáme si to, aby to bylo 0. Ono to vlastně takovýhle, jakože se to rozprostře do všech stran. Tak třeba takhle. A zase tady máme už je to vlastně asi. Nebo ještě bychom tam mohli dát, že tam právě toho moc není. Bychom tam ještě dát třeba tady něco, co to je? To je zrovna ne. Tady to. Takhle asi. A zkusíme tam dát teda ty CCčka, nějaký tam prdnou, tak to bude vypadat. Třeba takhle, vidíte, on se to úplně celý zbarví, ono to vypadá fakt hezky na konci. No zrovna nevím, který bych tam mohl dát. To první si mi docela i líbilo, to bylo tady to, jo. Takže taky moc. Něco, co by se tam hodilo, tady to taky není špatný. Ale vím, že brátek jakoby zrovna hraje Minecraft a Minecraft bych chtěl spíš jako něco do zelené barvy, takže budeme hledat něco zeleného. Třeba tady Crystal Green. To není moc zelená. Ježišmarja. Třeba tady to. Aha, to je už moc. Tak jdeme do druhé složky. Třeba tady. Taky ne. No tak já to asi zrychleme vyberu, až vyberu to CCčko. No takže jsem vybral tady to a to by vlastně mohl být konec. Jenom tady si dám ještě logo, že to je dělaný ode mě, takže si napíšu někam sem. Počkáme než to. Tak a já si napíšu zase. Tak. Než design.
To dělám všude, aby to bylo vidět, že jsem to dělal já. A tady si dám ten text, který používám, což je signature. Dám to třeba, to je moc velký asi. Menším to. Já jsem to zmenšil všechno. Zmenšil, nezmenšil. Ježišmarja. Jsem s tím zasprovat, takže to jdu zpátky. A tak všechny od začátku. Tak. Volám se, udělám to znova. Tak třeba nějak takhle. No, by to mohlo stačit. A dám takhle sem a dám si to asi do bílé barvy. A bílou. To je vlastně všechno, co bychom mohli takhle na tom udělat. No a ono to je vlastně konec. Takže tady si dám pryč jenom tyhle ty. To bylo, tuším. Ježmara, který to je, tady. Tak a to je vlastně všechno. Takže doufám, že se vám to líbilo, že jsem vás něco naučil a budu těšit na další video. Mějte se.